tak ta okna jsou stále větší a větší v defenzivě Mladé Boleslavy. Hravičtich si vyšlápl na někoho z brněnských hráčů. Přiznám se, že to bylo mimo hru. Matěj Sýkora tu situaci viděl. Okamžitě ode mě bude. Ale za co, tak mi to řekni. Za zásah do hlavy a krku. Teď mu narval loket přímo do obliče. Máme 6 vyloučení. Tak okamžitě. Já se s tebou nebudu bavit s tímhle způsobem. Trest na 5 minut plus do konce utkání pro Davida Šticha za zásah do oblasti hlavy a krku v souboji s Radkem Koblíškem. Podrážděnost kapitána Jana Stránského je znát v podstatě od prvního střídání. Teď jsme to znovu slyšeli, tady bude asi nejlépe vidět celá situace. Radek Koblížek byl, řekněme, na cestě směrem k ledu, Štich naopak v té nejsilnější pozici a v plné formě. Tvrdý zásah a velmi nepříjemný moment pro Koblíška, který poté